Tohle to je výjimečně. Tohle to je fakt výjimečně. Nebudeme to dělat tak, že tady budeme ten kanál úplně fludovat videama z Overwatche. Já vím, že se vám ty videa z Overwatche líbí, ale nesmíme dělat jeden na ten samý content pořád dokola oka. Ale dneska jsem to prostě cítil, opět přišla ta Overwatcherská slina a mě nezbývá, než ji spolknout. Tady společně s váma. Není to tak dlouho, co jsme překonali 87 000 odběratelů tady na tomto YouTube kanále. Za to mám hrozně velký dík. Prostě mi to udělalo radost, ok? Můžou mi snad tady ty věci udělat radost, ne? Ne? Ale dost žvástů a jdeme rovnou na to. Tuhle tu hru už znáte, to je Counter-Strike. Tady ten štít, když na něj klikneš, bang, download evidence, hele, ono se ti to jakože stáhne, ten záznam. No a pak se ti naskytne takový kouzelný tlačítko, je tady ještě takový očičko, jako oko znalce. Review evidence. Klik, klak. Hele, jdeš na to. Dust 2, to je úplně jasný, že tam bude někdo zaplay, že jo? Dust je úplně vyhlášený tím, že tam ty lidi extrémně cheatujou. Myslím si, že 80% cheaterů je prostě na Dustu. To je takový ten default cheaterský, že jo? Jakoby stáhneš cheaty do Counter-Strikeu, co půjdeš udělat jako první? Jakmile uděláš level 2, že jo? Abys mohl prostě hrát matchmaking. Jdeš si dát Dusta. No a stav hry už je 6-6. Nějak mi to tady láme jazyk, ty šestky, ale každopádně teďkon už jsme in-game a můžeme se vrhnout na řádné zhlédnutí této hry. Mé komentátorské skills jsou teďkon značně omezené. Bude mi tak chvíličku trvat, až si než se úplně dostanu do hry, ale tady je cítit nějaký moc velký kontrol, dámy a pánové. Tady má někdo až moc velký kontrol. To si myslím, že náš suspekt tak trošku ví o tom, co se na mapě děje. Já nevím, jestli to tím, že prostě na to mám jako nějaký extrémní vlohy poznat, kdo cheatuje a kdo ne. Ale tady u toho hráče jsem přesvědčený. Prvních 5 vteřin hry a jsem přesvědčený, že cheatuje. Už jenom kvůli tomu, jak se podíval do toho okna. Já vím, mohl to slyšet. Já vím, mohla to být náhoda. Ale na náhody se tady nehraje. Hele, začala hra. 95%. 95% mu dávám, že zaplay. OK, furt tam může být nějaká ta pravděpodobnost, že zaplay není, ale v mých očích je tady to už jasný. Já už se nemusím koukat dál, já už bys tam prostě plácal tlačítko zaplay, hotovo, dejte mu ban, rozumíš? Není se, ale stále si musíme zachovat nějakou tu relevantnost a jistou úroveň profesionality, takže budeme koukat dál. Nebudeme odsuzovat zbytečně hned z začátku, ne, to je zbytečné. A budeme se kochat tím, co nám tady pan suspekt poskytne za content. No nevím, proč by ses takhle píkal ty spodní tunely tady z toho místa, nevím, proč by ses double scopoval nablízko na short, ale OK. On to ví, že jsou v tom spodním tunelu. On to prostě ví, on tam čeká na ně, on tam na ně čeká, až mu dají tu možnost, aby píkli. A on je tak mohl vyminusovat a hodit si, posílit si to ego, chápeš? Hodit si to kladný, to plus jedna do té tabulky, aby dostal od svých teammateů pochvalu. Tohle to bylo ale hodně ošklivý. Jaký blesk mu tam poslal, viděl z toho? To byl normálně úplně, kámo, Zeus. Chudáci, hele, je mi to. Ta hra je vyrovnaná, super hra by to mohla být, ale musí se tam prostě najít nějaká tady ta potvora, co tam prostě bude cheatovat. Já nechápu, proč to ty lidi dělají, jako proč? Kámo, ale tak tady to je upřímně nuda, ok? Jako sedět na shortu a s vipem a ještě takhle dostat takovýhle vypínák, když máš to VHčko. To je prostě hamba, kámo, to je hamba. Nic, ale tady ten Overwatch, to mě nějak jako nebaví, nějak mi to úplně jako netáhne, jo, tady to. Čekal jsem, víš, jako vždycky mě to probere, jo, když se zapne ten Overwatch, první týpek se prostě točí nebo se děje něco extrémního, tak je to fakt tlak, jo, a tebe to prostě úplně nabudí a úplně tě to zapne a úplně ty slova lítají, jo, a Eminem diktáty, chápeš, ale tohle to je prostě, to je boring, kámo, tady se nic neděje, to je král shortu, on tam čeká. Tady ten prefire byl úplně zbytečný. A ten nám akorát potvrdil to, že má prostě VH, že jo, proč by takhle střílel, když ještě ani nepíkl ten týpek, proč by to dělal, jenže on je vidí, on má cuky, chápeš, on má nervy, on je vidí, jo, vem si, jak oni jsou vystresovaný, vem si, že ty hraješ CSko, a máš stresy, když vidíš nepřítele, tak máš stres, jo. Ježišmarja, pane bože, máš kontakt, prostě 1v1, víš co, situace. Musíš ho prostě vypnout, snažíš se, jo, teď ten adrenalin, všechno to v tobě pumpuje, drží spray kontrol a takový. Ale tyhle ty frézy jsou zaplí, tak oni vidějí nepřítele non-stop, chápeš to? To mi vlastně nikdy nedošlo. Oni jsou non-stop ve stresu. Oni non-stop prostě vidí
v očích nepřítele. To musí být hrozný tlak. A taky se to projevuje, že jo? Chudák ratlík tam vzadu na těch barelech. Dostával klepanec, kámo. Pětiminutovej, tyjo. Pětiminutovej spray z Glocka. Nakonec ho hasky vypnul, víš co? Hele, jako já nevím, ale... To je fakt hamba, prostě cheatovat a dostávat ještě takovýhle rekt. Nebo jak oni to dělají, jako já jsem necheatoval nikdy v CSku, jo, takže já nevím. A třeba mi někdo z vás zkušenější poradí, můžete napsat koment, jestli jste někdo z vás cheatoval, nebo máte kamaráda, co třeba cheatuje, byli jste u něj na návštěvě a on vám vysvětlil, jak ty věci fungujou, jo. Mě by třeba hrozně zajímalo, jestli mají ty lidi, co takhle cheatujou, nabindovaný nějak, kdy jsou zaplý a kdy ne. Jestli mají nějaký tlačítko, že si řeknou, tak teď cheatovat tady to kolo budu. A teď zase by jsem cheatovat nemusel, jo, a nějak to tam zapínaj, vypínaj, chápeš, prostě jako, že tam mají takový ten spínač. A to víš co. Hele, vypjatá situace, 2v1. Proti našemu suspektovi. Suspekt hraje teda situaci 1v2, aby jsme byli korektnější. A minuta do konce kola. Volil se ústup, taktický ústup. Jedno CTčko nám to drží ze shortu, takže to by mohl být potenciální problém. Ale s tím je náš suspekt jasně smířený. Ono je víš na tom shortu. Jo. No to bylo jasný. Viděl, co dostal za hlavu. Teď mu to kámo úplně mu to normálně zlomilo záda. Ta hlava, co dostal. On tam hodil úplně backflip na tom shortu. Půl minuta, hele, zahrajeme to na default. Prostě víme, že týpek je na longu, že jo, na CT případně. Budeme to prostě plásnout na to Bčko. Nejlepší situace, co můžete udělat, že jo? Proč byste se s ním prali, prosím? To mi někdy kolikrát úplně trhá v oči, když je situace 1v1, náš má bombu a jde se pustit do toho fightu, víš co? Tady ty trouby, ty to úplně nejvíc bolí. No pojde ti z tunelu, určitě ti pojde z tunelu, no jasně, no. Tichá hlava, taková jedna, ale opravdu tichá, protože ten shot jsme ani neslyšeli. To bylo prostě... Nazdar. Je jasný, prostě je jasný. To jak předtím koukal na ten short, víš, jak si ho tam držel, jak se, víš, to bylo úplně jasný. To je prostě, jo, že oni ví, že by se mohli dostat do Overwatche. Třeba tady to taky, pane bože. On si snad myslel, že ho uvidí, když vyskočí přes ty bedny. On si normálně legit myslel, že když vyskočí za těma bednama, že ho snipne. A ne, je to cítit z něho, jo. Je to cítit, že má ten kontrol, že ví, kde jsou. Ty enemy hráči neudělají step, nespoilnou se prostě, není na ně info, nemůže být na ně info. Nebo jako může, nebo může na ně být nějaký predikt, ale on prostě fakt hraje s tím, že počítá, že ví, kde jsou. Teď se tady jako ze sebe dělají srandu, nebo nevím co, střelí tady po sobě, hází tady po sobě granáty. Evidentně tam panuje jakási nesrovnalost tady v našem týmu, teroristickým, u pana suspekta. Nějaká nedohoda. Možná odhalili členové jeho vlastní řady, odhalili, že za play. Tak mu tam dávají sodu a týpek si to nenechá líbit. Těžko říct, no, co bylo objektem tady tý nenávisti na tom plentu. A je rozbili Bčko. CTčka nemohli absolutně nic. Jo, ono jakoby, on se i chová tak zvláštně, že prostě celkově kontroluje nějaký ten cross placement a ten decision making, co dělá v těch jednotlivých situacích. Prostě to není to úplně fresh, jo. Když na to potom koukáš, tak to říkáš, co tím chtěl básník říci, jo. Co bylo tady tím důvodem, že to zahrál tak, jak to zahrál? Tak tady máme takovou docela komickou situaci. Na long se nepůjde evidentně, protože tam se ví, že je snipa, že jo. Ale furt jako chápu, furt uznávám, že se dá říct, stále se dá říct, Marve prostě měl štěstí nebo nějaký odhad, jo, atd. Můžete říct, že nebyl za play. Teď jsem fakt na pomezí. Jako mi vlastně dochází, že by to nemuselo jako úplně, že tam je furt to malý procento, že nebyl za play. Ale myslím si, že převyšuje, v mý hlavě převyšuje ten nátlak, že fakt za play byl.
Hele, jestli to už mám takový, že jsem z těch cheaterů úplně zblblej a vidím je úplně všude, i když třeba ty lidi necheatujou, jo, tak za to sorry. Dejte mi potom vidět, co si myslíte tady o tom prvním suspektovi, jestli teda za play byl nebo nebyl. Já mu s prominutím, je to můj názor, můj pohled na věc, já mu dám, že za play byl. Já jsem to z něho tak nějak cítil. No, takže aim assistance. Ta hlava na tom shortu mohla být prostě, to mohl být ústřel. I když to bylo z toho Deagla hodně pofiderní, byla to až moc pěkná hlava, tak stále to mohl být ústřel. Vision assistance by jsem dal právě, že jo, že tam to VHčko bylo, protože tam se děly věci, které byly přinejmenším zvláštní. Other external assistance nic, tam jsme neměli žádnou možnost jako spatřit, že by tam byl nějaký bunny hop script nebo nějaký extrémní záležitosti. Ne, prostě nemáme dostatek materiálu tady na to, aby jsme mohli říct, že ano, a griefing taky žádný. I když tam nějaký jako menší griefing byl, jo, ta situace na tom Ačku, ale to bylo spíš takový škádlení, to bych úplně nehodnotil jako griefing. Takže jediný, co nechám, je opravdu ten... to VHčko. Ono to Valve dělá tak, že když vyhodnotíte nějaký suspekt správně, že třeba dáte, že byl za play a víc lidí má stejný názor jako vy a nakonec je ten člověk zabanovaný, tak za to dostanete XPčka a napíše se vám ve hře jakoby tabulka, jako děkujeme, vaše rozhodnutí v Overwatchi bylo správné, blá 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 blá, tady máte prostě XPčka navíc a td. Jenže vy si dáte třeba 3 Overwatche ten den, zhodnotíte 3 lidi, a pak ty XPčka dostanete, ale nevíte, za jaký ten případ. Nebo nevím, jestli mi něco uteklo, ale myslím si, že se nedá zjistit, jestli jsem rozhodl správně nebo ne. Já vím, že vy jste chytrý, jo, že řeknete, ale Marve, to jde takhle, takhle, nebo uděláš tohle, tamhle, to a teda, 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 dá se zjistit přesně, jestli ten týpek byl za play nebo ne. Ale vždycky to bylo tak, že to byla prostě jedna velká debata. Někdo řekl, že je za play, někdo, že ne, a... my už si jenom můžeme myslet a můžeme tak nějak domnívat o tom, co se vlastně stalo, jestli ten ban dostal nebo ne. Hergot, a dneska to nějaký odbornější ten Overwatch, viď? Dneska ani nepadá taková sranda, Hergot. Nějak mě úplně nechytají ty joky dneska, víš co? No prostě mám otazníky v hlavě, ok? Teď se bojím, že jsem hodnotil špatně. Bych nerad. Neoši, fakt, jestli budete spamovat v komentářích, že za play nebyl a že jsem opravdu opice, že jsem ho nahlásil, tak normálně z toho budu mít úplně psychický sesyp. Mé se sesypu jak domeček z karet, moje psychika, moje ego, úplně to půjde normálně do země. No nic, ale čekáme na další Overwatch, prostě rád bych tady už točil další content, ale nemůžu, musím čekat. Jo, taky mi napadlo ten Danger Zone, že jo, hraje to vůbec někdo, hraje se to, nebo to úplně chcíplo? Tam jsou nějaký nový mapy, viď, a takový věci, hele, to by možná mohl být content. Tak prosím, ticho, ticho, potřebuji slyšet, zasněte světla, potřebuji vidět, jdeme na train a já potřebuji zapojit všechny své smysly, abych teďkon už si byl 100% jistý tím, jestli tenhle hráč bude za play nebo ne, jestli to bude griefer nebo miláček, špatné nahlášení, já potřebuji prostě být úplně v tom, já potřebuji teďkon mít full control. Je za play. Je za play, hoši. Hned vím, to je bunny hop script. Neříkej mi, že tohle není bunny hop script, že jo? Kámo, teď tam skáče úplně jak potrefený... No jasně, no jasně. Ten týpek tam skáče jak potrefený zajíc. Neumí hitnout ani jeden stray v tom bunny hopu. A bez tak mu to bunny hopuje. Takový to, hej hoši, koukejte, jak umím bunny hopovat. A prostě zlomený nohy, víš co, skáče. Ale ono mu to vychází. A bunny hopuje. Líbí se mi, že tady u těch her dostaneme ten warm-up. Jo, to je super. OK. Je prostě dobrý. Je prostě nejlepší. Čekal jsem, že to bude tuší oříšek, tady to. Že tenhle záznam bude něco, co bude jakože velký test pro mě. Ten CZ Murphy dneska asi fakt úplně mimo. Hoďme mu tam nějaký totální jasný trash. Kdyby to teďkon skončilo a já bych sem tam dal, že to je legit, tak mi to musí sebrat. Ten Overwatch mi jenom musí sebrat. Že to bych musel být fakt úplně mega zdrogovaný, abych tady to nahlásil, jako že tohle to je fair play, jo. Ču na ty hlavy, nazdar. Hej hoši, oni už vědějí, kámo, oni už tam ani nechtějí jít na to Ivy, chápeš? Oni tam nejdou. To je konečná. Týpek má, ten poličan tam má revolver, prosím tě, to si ještě hraje. To jsem neviděl, tak rok jsem to neviděl v ruce a čum, jak si lehnul na zem. A to máš za to, že skupoval revolver. Nekupuj to. Fuj, Tybo. Ježišmarja.
No tak to je jasný. Takový to, že začne hra a... GG do chatu. To už bych diskonektoval, tohle bych diskonektoval, to jako nemá cenu, že jo. To je ale totální šred tady to. To je prostě... Nejde nic, nemůžeš nic. Tenhle týpek je prostě král. A tohle to všechno, on si z nich dělá úplný šašky. A on je tam popravuje, jo. Oni mu tam tančí, oni mu tam skáčou a on je prostě na místě popravuje. On nemá absolutně sledování. Koukej na ty fliky. Kámo, takhle hrát CSko. Umíš si představit, že bys takhle hrál CSko? A byl bys fakt legit? Že bys prostě dával takovýhle rakety, ale úplně neskutečný. A hitnul bys úplně všechno. A zkoumali by tě, jo. Říkali by, úplně to není možný. Tohle je nad člověk. Jo, úplně by ti čekovali ten počítač, zjistili by, že fakt nemáš cheaty, že to je prostě všechno v tvojí hlavě. Že jsi prostě, že máš nějaký ty chromozomy navíc, že jsi prostě úplně nad člověk. Můžeš se představit? Kámo, týmy by se o tebe prali. Každá ženská, na kterou bys ukázal. Instant. No, musíme taky uznat, že nějaká ta rána občas padne vedle. Ne všechny údery kladivem jdou na hřebíček, jdou na hlavičku, chápeš? Ale proč mu to tam nedalo tu hlavu? To bylo jako nějaká chyba v tom cheatu, nebo si řekl, teďko jako mysnu radši, aby to nevypadalo, že jsem za play? Mě fakt zajímalo, co se mu honí hlavou. Tady tomu týpkovi. Hele. Ježišmarja. Hele, on mířil do země. Jemu pod nohy. A dal mu to hlavu tomu frérovi? Tady bez šancí. Bez šancí. A oni mají tu víru. Kámo, oni mají tu víru. My možná ani nevidíme, jestli to diskonektnou, že jo? Oni když to diskonektnou, tak tam místo nich budou boti. A my to pravděpodobně neuvidíme, že to diskonektli. Takže je docela dost možný, že už to třeba někdo lívnul. Ale my to nevíme. A tady to byla jeho první smrt, jestli se nepletu. Je to tak? Ano, jeho první smrt. Gratulace. I Mr. Tesař se někdy utne, znáš to? Ne, to je jako, no to nemá, to se nedá ani komentovat, to je jako, to je totální, ale shitstorm. Tady to padá jak na běžícím páse, mě mi jich líto, kámo, 5-0 prostě. Kdyby jim aspoň dal nějakou takovou tu vidinu, že to prostě, víš, že to bude v pohodě hra, že to nezapne hned od začátku, ale on už jim tam prostě maže hlavy na warmupu. To je fakt jenom na toto lívnout, jo, říct si, ok, půl hodiny mi bám, pohodička, nechte mě bejt, já si jdu dát kafčo, víš co. Odejdu si někam přečíst nějaký magazín. To je bot? Nebo? Tak ale tohleto, to co mu udělal, on ho pobodal. On ho pobodal. A jde znova. A on ho šel znova pobodat. Ten Vortex, to je největší šéf. Ten se úplně vzepřel proti systému a vyšlo mu to. On ze svých posledních sil chytil do ruky nůž a řekl teď a nebo nikdy a šel proti němu ho pokuchat a fakt ho pokuchal. Definice hrdinství. Vortex je hrdina, dámy a pánové. Myslím si, že Vortex si zaslouží komentář tady pod videem. Hejoši, vy jste to viděli. A jestli ceníte Vortexův hrdinský čin, tak si myslím, že zaslouží, že si zaslouží jeho jméno vyset v komentáři tady pod videem, takže... Házej to do komentů, kámo. Vortex a dej mu tam třeba nějakou básničku nebo nějakou větu krátkou, já nevím, něco si myslí, prostě Vortex rovná se šéf, rozumíš? Vortex na mě udělal dojem. Aim assistance, jasný. Vision assistance, jasný. No prostě, je to za ten Bunnyhop script, to tam má. Aim assistance, vision assistance, other external assistance a griefing, nic. Submit verdict, hotovko. Tohle se moc nepovedlo, hele. Upřímně, tady ten Overwatch. A co se dá dělat, no? Ne každý den je posvícení, že jo? Dámy a pánové, za mě to teď momentálně vše. Ať se daří v reálném, tak i v tom online životě a zatím... Pa, pa, pa.